Čau, ahoj, zdravím tě u tohohle videa. Chci ti přinést 4 tipy, jak efektivně leštit lak se systémem Swizzr. Úplně nejdůležitější pro tvou orientaci bude tato tabulka, kterou najdeš i v odkaze pod tímto videem, případně u nás na webu. Je to klíč k rozuzlení a řešení veškerých problémů. Já začnu tím, vzal jsem si tady bloček, na kterým mám zrnitost hrubosti P3000 a v tomhle místě si trochu zdrsníme lak. Tak jdeme na to. Vezmu si moji chytrou tabulku a zjistím, že na P3000 může být oranžový kotouč a oranžová pasta. Oranžový kotouč, oranžová pasta. Tip číslo 1. Pastu neaplikujeme na kotouč, ale aplikujeme přímo na leštící plochu. Pastu rozetřeme zhruba do velikosti kotouče, možná trochu méně. Zbytek utřu do kotouče a vyleštíme to. Tip číslo 2. Po leštění vám tam nesmí zůstat bílá pasta, ale pouze olejový film. Stejně jako máme tady. Když docílíš přesně takového olejového filmu, vezmeš jednoduše mikrovláknovou utěrku. Tím dáš olejový film. Nějakým bonzákem zkontroluješ, optimálně s nějakým světlem, který je určený právě pro korekci laku, pro kontrolu. Kontroluješ a máš vyhráno. Důležitá část, co přichází vždycky po tom kroku, sundám, kontroluji stav kotouče. Kotouč, když zanáším pastu přímo na lak a ne do kotouče, tak se mi nezaplní ty pory, jsou ostrý a ten kotouč je efektivnější a to je celý cíl, proč to děláme, aby to bylo efektivní a rychlý. V neposlední řadě kotouč čistím optimálně vzduch nebo kartáček. Toto bylo rychlý tipy, zhrneme si to, pastu aplikuju přímo na lak, leštím do olejovitého filmu, optimálně projet i ty okraje, aby tam nezůstaly potom nějaký výbrusy. Utřu mikrovláknovou utěrkou, kontroluji a bonusový tip, čistím kotou. To je všechno. Je to snadno. Je to snadný a zvládneš to i ty. Měj se krásně a těš se na další tipy ohledně leštění se systémem Swizzr. Hezký den a nashledanou.